Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu se mrkneme zase na repas dvou nožů, který dostali na minulém dětském dnu zabrat. Jeden je nůž od Mory, jeden nůž od Hultaforsu, oba dva mají Scandi výbrus. Takže se mrkneme na to, jak dopadly a co se z ní dá udělat. První Mora Garberg. Děcka škrtali nejenom ostrou hranou, ale i tím ostřím, nůž je tupý jak prase špinavej. Další Hultaforce, rezavej a úplně vyřízený, tupý, špinavej. Takže první, co udělám, srazím zoubky keramikou a pak tu mám tisícovku a tři tisícovku, takže si budu hrát plochu. Tadyhle tu plochu vyleštím dostnou houbičkou, kterou si taky namočím, aby dobře to brusivo odcházelo pryč. Tady cítím zuby, ty musí pryč, jinak by mi zničili kámen. Čistější tisícovka. Převrnu plochu. Je vidět, že krásně beru plochu, takhle to si nechávám ještě na později, že tou tisícovkou ještě bych si razil ty varhánky a zoubky. Zoubky tam ještě jsou cítit, tady už ne, ale tady na začátku ano, že budu muset asi víckrát ještě tisícovku. Scandi výbrus je podle mě jednoduchý, když si položíte nůž na kámen a vlastně nadzvednete, v tu chvíli máte stejný ten, když jste borci, můžete obráceně, já většinou tahám, neumím brousit. Pokud budete brousit, nebudete si jistý, jestli držíte ten úhel nebo ne, pomožte si fixem, lihovým, černým. Potřete čepel tam, kde brousíte, tak to potřete fixem. Po prvních pár tazích uvidíte, kde vám to ubejvá a kde byste měli přihnout. U Scandi výbrusu je to celkem jedno. Hrubo je to dobrý, takže přejdu na 3000. Nechci se s tím nějak moc prdět, protože příští týden mám zase akci s dětskama, takže ten už dostane za uši. Každopádně nějakých 4 hodiny 20 minut vždycky trvá, než to uvedu do nějakého stavu normálního.
horší, tady už je to dobrý. Celkem. Už to mám vytažen, jsem obtáhnul i tohle moji oblíbenou Moru Classic. Výborná uhlíkovka. Vždycky beru i další nože. Takže udělám ještě kuchňáky, který potřebuji jenom lehce líznout. Ty nebudu brát na tisícovku, ale na 3000. Třeba přejet, jestli není někde jehla, tady ještě v špičce je trochu. A tady malinko taky. Důležité je, aby nebyla ani na jednu stranu, ani tam, ani zpátky. Dobrý, nechtem. Poznáte, kde jsou zoubky, tady to drhne, tady jsou zoubky, jinak je to OK. Takhle to většinou brousím. Neskouším to na papíru, zkouším to na nechtu. Pokud to bude takovýhle šupinky, tak na moje potřeby. Do lesa, to bohatě stačí. To je ončo, takhle si to představu. Dál nemá cenu se s tím šmrdlat. Do lesa to bohatě stačí.